Mezi několika tisíci hrobových míst nachází i místo odpočinku lékaře Neklana Velebila, ke kterému si pamětníci přišli připomenout jeho osud. Vzdát hold lékaři, který působil v rakousko-uherském námořnictvu, přišli na Orlicko-ústecký hřbitov jeho známý spolu s předsedou Českého svazu bojovníků za svobodu. Jsme na něho vzpomenuli, protože si myslím, že právě patří mezi těch několik hrobů, které tady máme a které za toto připomenutí stojí. Neklan Velebil se stal přímým účastníkem vzpoury námořníků v Boce Kotorské 1. února 1918. Tato vzpoura byla o 3 dny později potlačena a Velebil se okamžitě dočkal obžaloby z velezrady. Naštěstí pan doktor Velebil měl kamarády známé ze studií z Vídně, kteří působili u pevnostního soudu v Kotoru. Dal se s nimi dohromady. Ti vyhledali jeho spis, na jehož základě zjistili, že on neučinil nic, co by odpovídalo označení velezrádce. Všichni ti, kteří v té Boce Kotorské povstali v tom roce 1918, zaslouží a vzhledem k nedávnému výročí 100 let republiky je dobře, že jsme si to připomněli. Poté se s manželkou a synem natrvalo usadil v Ústí nad Orlicí, kde působil jako městský lékař. Zažívali jsme v domě, kde jsme s ním bydleli, úžasný chvíle, protože to byl člověk, který měl obrovský přehled, rozhled, mluvil anglicky, francouzsky, německy, no takže to byl pro nás takový zjev, který byl mimořádný. Tímto pietním aktem si přítomní připomněli nejen lékařův život, ale i další události předcházející vzniku první republiky.